naším váženým hostem bude Jana Mazancová, která je proděkankou na katedře udržitelných technologií Fakulty tropického zemědělství. Má za sebou dlouhou výzkumnou i pedagogickou dráhu a krom toho snad působila ve všech zemích, které byly, jsou, případně budou v rámci České rozvojové agentury uznány jako naše partnerské země, tak snad ve všech, co jsem koukal, Moldavska, Ukrajina, Gruzie, Etiopie a tak dál, prostě všude. Nevím, jestli tam bylo Mongolsko, ale předpokládám, že nevynechala. Děkuju moc. Děkuju, Honzo, za uvedení. Dobrý večer všem. Děkuju i za představení. No, Honza v podstatě, on to jako chtěl jako polichocení, nicméně já už jsem v té rozvojovce tak dlouho, vlastně od roku 2004 aktivně, že v podstatě mi přišlo, že jsem jako inventář a všechny ty politiky a vlastně ty programové země na určitá období, tak jsem skutečně prošla. To téma dnešní přednášky je Nebuďme slepí, rozvojovka genderovou optikou. Bude to trochu jako jiná přednáška asi, než na co jste v rámci cyklu zvyklí, neboť já jsem nevybrala jenom jeden projekt, a to nejenom jako z české rozvojovky, ale vzala jsem to jako takové cross-cutting issue. A podíváme se i na tu českou rozvojovku, ale podíváme se i za její hranice a vlastně budeme se bavit i o tom tématu jako průřezovém. Ještě se teda musím omluvit, že tady skutečně jedu teďka work-life balance a mám tady 3,5letou dceru, která mi do toho možná občas bude mluvit, za což se omlouvám, ale ona se bude snažit do toho nemluvit. Tak, já se představím za chvilku, takže to teďka se tím nebudeme zdržovat, protože v podstatě 45 minut, které máme, plus něco málo na diskuzi, je relativně krátká doba na to, jak to téma je obsáhlé a co všechno bychom mohli diskutovat. A rovnou se podíváme na to, co společně probereme, nebo o čem se tady budeme bavit. A lehce to jako rozšířím oproti tomu, co jsme měli v té anotaci. Na začátku, i když to může být trošku těžkopádné, si dáme nějaký teoretický rámec, hlavně terminologii, protože gender, ačkoliv přesně o tom všichni jako mluví a speciálně o gender mainstreamingu, tak v podstatě jako málo lidí ví, o co se jedná a jak ty termíny správně používat. Bohužel jsem se nevyvarovala tomu, na co se často poukazuje, a to, že používám většinou ty anglické termíny, je tam spoustu anglikanismů, dokonce některé slajdy jsem nechala celé v angličtině, neboť o tom přednáším primárně, teda v anglickém jazyce a v nějakém mezinárodním prostoru. A řekneme si i, proč tomu tak je, ale neberte to, řekněme, jako i by nás to mělo rušit, ale prostě taková v tuhle chvíli je realita a ta čeština s tím samozřejmě trochu bojuje. Nicméně předpokládám, že většina z vás se v rozvojovce pohybuje, a to taky za rámec teda nějaké zahraniční rozvojové spolupráce České republiky, ale i v tom mezinárodním prostoru, takže se ta terminologie bude hodit. Podíváme se na určité příklady z praxe, kde i vy se zamyslíte, proč to třeba bylo tak, jak bylo. A to poslední je už konkrétní projekt ve Vietnamu a tady vezmu i, řekněme, tu technickou nebo technologickou část, protože předpokládám, že i vzhledem k tomu, jak jsem se dívala, jak vypadaly nebo o čem jsou ty jiné přednášky, tak jsme na ČVUT a samozřejmě ten technický aspekt by tam měl být zmíněn i v kontextu, řekněme, tady toho softového nebo více sociálně orientovaného. S kým se teda bavíte? Velmi stručné představení, kdo jsem já. Honza správně uvedl, působím na Fakultě tropického zemědělství a to teda v pozici proděkanky pro rozvoj a běžného vlastně odborného asistenta. Ten inženýrský titul jsem získala z tropického zemědělství, rovněž tak i doktorský. A ty moje zkušenosti pochází, a vlastně o čem se budeme bavit, pochází z dlouholeté praxe, už vlastně více jak 15 leté, kde jsem působila v subsaharské Africe, Asii. Mám relativně jako málo zkušeností teda z Jižní Ameriky, protože i to souvisí vlastně s tím programovým zaměřením zahraniční rozvojové spolupráce České republiky. Výzkumně se zabývám takzvanými appropriate technologies, řekněme udržitelnými technologiemi, a to konkrétně bioplynové technologie v malém měřítku, takové rodinné, a to je to třeba, co můžete vidět na tom obrázku vpravo, to je konkrétně ze Zambie. Víc zkušeností mám z jihovýchodní Asie, proto jsem tam nechala i ten
lehkou case tady. V subsaharské Africe nám to nejde tak snadno vůbec zavádění té technologie, ale kromě toho jsou tam i jiné aspekty toho výzkumu, jako rozvoj venkova jako takový, vzdělávání, anebo právě gender, o čem se vlastně budeme bavit dneska. Kromě toho jsem teda už několikátým rokem trošku nechtěnou koordinátorkou pracovní skupiny gender v rozvoji pod vlastně Forsem, pod Forem pro rozvojovou spolupráci, kde se teda tímto zabýváme i na úrovni, řekněme, nějakých policy paperů a strategií v kontextu jak českého, tak evropského. Celá ta přednáška se vlastně nese v duchu, proč vůbec bychom se měli bavit o genderu a genderu v rozvoji, kdy vlastně ten hlavní rámec nám udává Sustainable Development Goal, nebo udržitelný cíl v tuhle chvíli globální. Číslo 5, který vlastně se přímo soustřeďuje na gender equality. Zase do češtiny jako těžce přeložitelné, vy mi vlastně ukážete, co si pod tím představujete. Nějaká jako rovnost, nechci říct přímo rovnoprávnost, protože to je trošku někde jinde, ale řekněme o rovných příležitostech. A jak už vlastně můžete vidět z toho symbolu, bavíme se primárně o rovných příležitostech žen a mužů. Ten můj dnešní příspěvek bude o tom, že se podíváme na to, co je gender, kolik vlastně kategorií můžeme rozeznávat, jak rozumíme gender mainstreamingu, proč je gender důležitý a jak tedy vlastně ten gender mainstreaming dělá. A to budou ty konkrétní příklady, co to vlastně znamená. Často to zní daleko hůř, než to ve skutečnosti je. A vlastně to je asi to hlavní poselství, když jsme vlastně začali celý to dnešní sezení, tak gender se nás týká, protože to je vlastně naše denní realita. A je škoda ho opomíjet, protože jsou to naše životní zkušenosti. A je zase dobré se na něj podívat. Já teďka bych vás poprosila, jestli si můžete buď vzít svoje, nebo ve svém prohlížeči najít www.menti.com a nebo na mobilu přejít na tu stránku a vy byste měli a použít kód, který je tady nahoře 22 20 42 6, a měla by vás oslovit tato otázka. Co vás napadne při slově gender a můžete tam vložit dvě odpovědi, takže cokoliv vás napadne. Je to anonymní, takže veselé pište skutečně, co vás napadne. Perfektní, už se nám tady zjevují první odpovědi. Vy byste i měli vidět tedy ty odpovědi. Doufám, že se to správně sdílí. Velikost znamená, že více lidí proto hlasuje. V tuhle chvíli odhlasovalo 5. Já ještě chvilku počkám, protože možná je to pro někoho složitější. Tak, objevuje se nám hlavně pohlaví, rozdíl, rozlišnost, příležitost, sociální role, povinnosti, rozdíly v přístupu, pocit začlenění někam. Perfektně, máme 8, 9. Rovný přístup, sociální role, ano. Ještě dám chvilinku, bylo nás 15, myslím, i se mnou, tak jestli ještě někdo se snaží. Tak, nikdo nepřibývá. Takže nejvíc vlastně vás odpovědělo asi pohlaví. Tady máme ještě jedno bez interpunkce, takže to nám vede, pak máme rozdíly v přístupu, pocit začlenění někam, sociální rozdíly, rozlišnosti, povinnosti. Tak já to nebudu zatím nějak komentovat, protože se k tomu dostaneme. A jestli můžeme jít k druhé otázce, mělo by vás to pustit, ať už na mobilu, jenomže přejedete jakoby prstem a posune vás to dál. Nebo by se vám to mělo objevit na dalším prokliku? Měli byste vidět tuhle otázku. Co pro vás znamená rovnost?
a vlastně obdobně nám to naskočí. Tak, stejná příležitost, děkuju, vidím, že se to daří. Myslím, že tam můžete dát dokonce dvě slova, takže kdo chce, tak může využít objem. Můžete i hlasovat dokonce několikrát, když vás ještě něco napadne později. Tak najíždí nám stejné, ať už jsou to stejný metr, stejné příležitosti, stejná práva, stejné podmínky, stejná mzda, férovost, stejné možnosti volby, máme 10, 11. To se zdá, že to je jednodušší. Je pravda, že já jsem začala genderem jako složitějším a rovností jsem vám to chtěla potom usnadnit. Tak výborně. Tak, 12 lidí, férovost, nerozlišnost, nediskriminace, spravedlnost, lidské právo, vyváženost. Krásný. Děkuji moc za hlasování. Pamatujte si třeba, co jste viděli, co jste sami vlastně hlasovali. A teď se podíváme na ten rámec, co to skutečně je a proč se vlastně o tom bavíme. U té první odpovědi, co je to gender, tak někteří a většina vlastně zdá se hlasovalo, že je to pohlaví. V češtině je zase jako je to celá prostě jako složitý problém, protože v angličtině máme sex and gender a je to jako jednoznačně definované. Zatímco v češtině vlastně gender nepřekládáme, prostě používáme gender. Nicméně to pohlaví, jak ho vnímáme v rámci té naší rétoriky, tak je biologicky dané. Na základě, já jsem tady do závorky vypsala, ono je o to samozřejmě spoustu knih a spoustu detailů, ale tím nemáme čas moc se zabývat, je biologicky dané na různých úrovních. Není to přímo zase v češtině, pohlaví je velmi jako spjato s těmi pohlavními orgány, ale pohlavní orgány nejsou rozhodující pro to, abychom definovali nějakým způsobem biologicky dané pohlaví. Třeba to chromozomální, nebo potom mohou být i hormonální, zase to posouvají někam jinam. V rámci pohlaví nicméně globálně platí vlastně dichotomní rozdělení těch kategorií, to znamená žena, muž. A je to jakoby, v podstatě takhle je to dané. Nicméně je spoustu jedinců, kteří vlastně na základě té biologie z různých náhledů, tak to nesplňují. A potom nastupuje medicína a vlastně upravuje tu biologickou podstatu tak, aby skutečně reflektovala toto dichotomní rozdělení. Gender na druhou stranu je, já nechci říct protipol, ale není to vrozené, nebo je to jeden samozřejmě z náhledů, který nicméně v kterém, řekněme, diskurzu, nebo v tomto diskurzu jako pokračujeme a vlastně díváme se i na tu rozvojovku. Není vrozený, je to sociální kategorie nebo sociální konstrukt a učíme se ho, jsou, řekněme, vědci, kteří tvrdí ještě před narozením, ti, kteří souhlasí s tím, že po narození, tak je to ale hned vlastně po narozením v rámci procesu, který se nazývá socializace. To znamená, že přijímáme určité role, normy a hodnoty, které nám nabízí ta společnost okolo nás skrze takzvané jako sociální agenty, což jsou rodiče, což je škola, což jsou neformální nebo i formální skupiny. U genderu se bavíme o takzvaném sociálním mužstvím a sociální ženství. To je vlastně jsou to určité obrazy, které nám dává společnost a do kterých bychom se jako jedinci měli vejít. Samozřejmě jsou rozlišné v určitých místech světa, jsou rozlišné podle těch kultur, které jsou v daných místech a jsou rozlišné ale i v rámci času. To znamená, co bylo před 200 lety považováno za ženské či mužské, tak neznamená, že je považováno i dnes. Vrátím právě k tomu sociální mužství a ženství. Ty role vlastně jsou očekávané od toho jedince a s tím souvisí i stereotypy, že my si představujeme jako členi vlastně nějaké společnosti, jak takový muž či žena by se měli chovat, jak by se měli oblíkat, jaké role by měli hrát, kdo se stará o děti, kdo zůstane doma, kdo vydělává peníze, když to převedu úplně do té denní reality. Vytváří se stereotypy, které jsou do určité míry nebezpečné, protože vlastně vycházejí ještě z, řekněme, z
takového kroku předtím, a to je předsudek. Je to zakořeněný úsudek či názor, který ale není založen na spolehlivém poznání, ale na pouhém mínění či předpokladu a používá určité všeobecnění či zjednodušení dané zkušenosti. Ten stereotyp potom ještě prohlubujeme, protože předsudek může být v rámci, nebo tam může ho mít celá skupina. Nicméně ten stereotyp se potom vlastně dostává jako pod povrch, a to skrze instituce, někdy skrze vlastně denní aplikaci třeba nějakých legislativních norem a rozhodování. A v tom je to nebezpečné. Když se podíváte doprava na ty piktogramy a vlastně tak myslím, že je to jasné, v české společnosti prostě víceméně platí stereotyp, že co Rom, tak to nepracující člověk, flákač, který vlastně vysává stát skrze sociální dávky. Do určité míry ten stereotyp se stává jako přirozeným v rámci toho prostředí nebo té společnosti. V současné době, když se podíváme, víceméně je téměř rovnítko, že kdo je muslim, tak už k němu přistupujeme, že je to potenciální terorista. A což samozřejmě vůbec není pravda a je to nebezpečné a výrazně to ovlivňuje vlastně pozici toho člověka skrze teda náboženskou diskriminaci tady z toho hlediska. A samozřejmě neznámé v nás jako v lidech vyvolává strach, kterým samozřejmě zase se dá dále pracovat. Já ještě musím říct možná, že vlastně u každého slajdu, každý ten slajd jako velmi zestručňuje a řekněme, nedochází do hloubky a mohli bychom se o každém slajdu vlastně bavit jako hodiny a mít na to různé příklady, ale prostě ten čas je jako krátký. Takže se omlouvám za určité zestručnění a že to tak projíždím rychle. Kdybyste v tom měli zmatek, tak mě určitě zastavte a můžeme se třeba na to podívat nebo si to vysvětlíme na konkrétnějších příkladech. Dále, co bychom se měli říct, že vlastně to pohlaví a gender spolu souvisí, protože my žijeme v konstrukci ve světě konstruovaném na základě pohlavně genderového systému. Já zase jako čeština fakt jako není úplně šťastná, ale sex gender system najdete jako termín. A jde o to, že tady ten systém se nám prolíná jak na úrovni individuální, v rámci třeba rodiny, v rámci nějaké širší rodiny nebo přátel, ale i na sociální úrovni. A to je to, o čem jsem hovořila, jak se třeba implementují nějaké legislativní opatření. Protože genderová rovnost je v podstatě velmi zakořeněná ve většině států světa. Nicméně, pokud se podíváme na praktickou implementaci a každodenní realitu, tak už jsme zase někde jinde. Tenhle ten systém se například prolíná v genderové dělbě práce. Jsou prostě pozice a řekněme profese, které jsou čistě ženské a takové, které jsou mužské. Zase v českém kontextu, abychom to měli blízko, tak všeobecná zdravotní sestra, která dokonce nemá ani vlastně mužský ekvivalent. Jo, používá se tady nějaké generické femininum, ale neznamená to, že by to nemohl dělat muž. A naopak třeba, že ostravská nemocnice, tak hlavní sestrou je pán. Nicméně už tak tradičně je to zakořeněné. A to je přesně ono. Ta tradice, zakořeněnost a neměnnost toho systému, tak vlastně dává a posouvá ten gender do určitých kategorií a očekává, že to tak bude naplňováno. Ta genderová dělba práce je samozřejmě i v těch rozvojových zemích, abychom se teda posunuli tam vlastně, kde cílíme. A je velmi, velmi tradiční a velmi jako neměnná. Pokud ta rozvojová intervence chce nějakým způsobem do tohoto zasáhnout, tak je nutná velmi dobrá znalost těch stávajících norem, očekávání, rolí a hodnot. A znalostí toho, jak ta změna bude ovlivňovat a jakým způsobem by měla být implementována a kdo všechno do toho by měl zahrnout. A o tom se také budeme bavit. Globálně můžeme říci, že žijeme v patriarchální společnosti. Společnost, která je ovládána muži, je ovládána bílými muži. A to nám jednoznačně rezonuje, kdo profituje z té společnosti, kdo tvoří zákony a kdo potom profituje. A vlastně na základě koho a čí zkušenosti se celá ta společnost, ty zákony, normy, vazby tvoří. Proč to takhle zdůrazňuji je, že samozřejmě, když se bavíme o genderu, tak spoustu lidí si to okamžitě propojí i s feminismem,
řekne, jo, feministka, ona o něco povídá, prostě a chce tady rovná práva žen a rovné příležitosti a podobně. Nicméně ta patriarchální společnost ještě tím, jako kým je vedená, tak je ale diskriminační nejenom vůči teda těm ženám, ale což vychází z toho, řekněme, paradigmatu, kdy se podíváme na to, že dělíme teda ty kategorie na mužské a ženské. Ale ne všichni muži profitují ze současného nastavení. Když se podíváme na muže jiných ras, na jejich třeba věkové kategorie, nebo na muže, kteří se necítí těmi, řekněme, muži, skutečně bílými muži se všemi těmi, řekněme, maskulinními charakteristikami. Tak ty v podstatě, nebo když to řeknu úplně jednoznačně, homosexuální muži, rozhodně patriarchální společnost k ním nebo neměří stejným metrem jako k muži heterosexuálnímu. Celé to nastavení v pohlavně genderovém systému je o moci. Vlastně celou historií se to prolíná, kdo má moc, tak vlastně rozhoduje a ty ostatní kategorie v podstatě jsou vždycky podřízeny, diskriminovány a to buď na základě jednoho faktoru, jako může být gender, anebo více faktorů, jako může být věk, rasa, etnicita, náboženství, subkultury, podíváme se na queer subkulturu. A celému tomu to vlastně říkáme jako intersekcionální diskriminace, kde se prolíná jako daleko více faktorů. Rovněž bych chtěla poukázat na to, že gender a gender studies, to znamená, řekněme, oblast, která se zabývá genderem, není to samý, co feminismus. Ti a feministky se vždycky dívají na tu nerovnost z té ženské zkušenosti a z toho ženského pohledu. A vlastně pro ně je primárně posílit pozice žen. Nicméně zase historicky dáno, v podstatě jsou to zase bílé ženy. No, takže jakoby černý feminismus, když to řeknu, jako řekněme, buď afroamerický, nebo já tím černým jsem teďka to nechtěla nějak znevážit, ale jenom abychom si jako uvědomili, že je jiný a není tak proklamovaný jako ten bílý feminismus, kdy bílé feministky prostě bojovaly za práva žen nejdřív a potom za jiná práva a vlastně i v dnešním veřejném prostoru, globálním, tak jsou to převážně ony. Vůbec ta genderová optika vlastně se nedívá jenom na ženy jako na diskriminující, ale dívá se na všechny ty ostatní kategorie v rámci té intersekcionální diskriminace, které nemají stejné příležitosti. A vlastně to nastavení genderově, nebo pohlavně genderového systému je pro ně také nespravedlivé, nebo i jiných systémů. Je nutné rovněž si říci, že gender jako takový neznamená přímo feminismus a neznamená to ani, já jsem tady nechala ten anglický název, women's empowerment, řekněme posilování těch žen, nebo posilování pozic žen. Gender prostě by neměl být jenom o ženách. Gender je daleko širší a gender je i o mužích a o všech těch mezi tím ženským a mužským. Jedna z otázek, kterou jsem tam kladla hned na začátku, bylo vlastně, kolik kategorií genderu rozeznáváme. Není na to jednotná odpověď. Bavíme se o několika, to znamená víc než dvou, až po třeba 66, 78, hodně záleží na to, jaký zdroj používáme. Každopádně je to jako nepřeberné, ale je to výrazné množství, než si jako běžný člověk uvědomuje. A v tuhle chvíli, když se podíváme na jakýkoliv formulář, řekněme na cokoliv, tak spoustu institucí v evropském prostoru, někdy už i v Čechách. Vím, že nedávno byla velká petice na Karlově univerzitě a nevím teda, jak je to v kontextu vlastně ČVUT, ale aby vlastně studenti si mohli zvolit jiný gender, než jenom v těch kategoriích dichotomních, to znamená mužský či ženský. My jsme to zavedli v podstatě na fakultě relativně nedávno, bavíme se tak o dvou letech, a je to primárně pro nějaké granty, které jsou podporované vlastně z evropských peněz, kdy ta podmínka nějaké té genderové optiky je prostě dána. Nicméně zpátky k tomu v rámci té rozvojovky se hodně bavíme, když se bavíme o genderu, tak se bavíme o ženách. A ten všeobecný dotaz je vlastně, proč se o nich bavíme. Já bych k tomu
než přijdu k dalšímu slajdu, jestli to trochu odpovíme, tak vám chci jenom říct, ještě podívejte se tady do pravého horního rohu, což je vlastně rozepsaný ten pátý rozvojový cíl udržitelný, a kde, ano, je tam achieve gender equality and empower all women and girls. Opět tady je zdůrazněný na to, ten posílení žen a dívek. Ačkoliv ten gender by měl být nejenom tedy o ženách. Proč tomu tak je? Jsou to čistě jako pragmatické věci, řekněme, založené na solid evidence, skutečně jako na tvrdých datech, když to tak řeknu. V tuhle chvíli máme téměř 700 milionů lidí, kteří žijí pod $1 za den, to znamená ta extrémní chudoba. A z nich záleží hodně, koho údaje používáme, ale ať už je to Světová banka nebo United Nations, OSN, tak vlastně se pohybuje mezi 70 až 80% tady těch chudých lidí jsou ženského pohlaví. Jsou to dívky, jsou to ženy různého věku. Takže to nastavení určité míry dává ten výsledek, kdy ty ženy jsou jako výraznou skupinou, která je znevýhodněná. Proto vlastně i ty rozvojové cíle se soustředují primárně na ženy a opomíjejí v té rétorice muže. Nicméně, jak si řekneme v praxi, by ti muži nikdy neměli být opomenuti. I když budeme mít projekt, a řeknu to tady, když pak se k tomu ještě vrátím, i když bude projekt přímo zaměřený na posilování žen, tak ten muž tam pořád jako hraje nedílnou součást a je prostě v podstatě stejně důležitý jako ta žena v rámci realizace toho projektu a dál udržitelnosti těch výstupů. Já jsem tady rovnou zašla do vlastních řád a já vím, že je tam docela dost textu, ale já vás s tím rychle jako provedu, takže není nutný to všechno číst. Primárně se podívejme teďka tady na ten druhý bod a to je gender slepota v Angole. Já se vrátím k tomu vlastně, proč jsem vůbec řekla nebuďme slepí. Tohle to je vlastně výsledek, nebo co vám představím, je jako studie, kde jeden z demonstračních příkladů, jak Česká republika implementovala projekt, který byl genderově slepý, tak byl v Angole, bylo to v letech 2003 až 2008 a jsou to projekty, které jsme realizovali my jako univerzita, konkrétně my jako, jsme v tu dobu ještě nebyli fakulta, ale my jako instituce a já jsem teda byla přímo, jsem žila v Angole přímo jako na místě. Projekt byl primárně zaměřen na zemědělské vzdělávání a to na střední úrovni, takže jsme založili střední zemědělskou školu a k tomu poradenské centrum pro farmáře. Když se podíváme na tvrdá data, tak bylo přijato do prvního ročníku vždycky jako 100 studentů, přičemž tam bylo jenom 15 žen a po čtyřletém studiu, velmi jako podobném tomu, řekněme, evropském a středoevropském kontextu, protože my jsme se inspirovali i těmi kurikuly tady přímo jako v České republice a předávali jsme nějaké know-how, tak po 4 letech odmaturovalo 17 studentů, z toho byly pouze 3 ženy. Pokud se podívali ty evaluátoři, a vlastně tady analýza, byl to Ondřej Horký a Míla O'Sullivan, v tehdejší době Lukášová, tak vlastně oni vyhodnotili, že jsme posílili nerovnost mezi muži a ženami, protože ženy neměly vyšší, lepší přístup k tomu vzdělání, protože vlastně z celkového počtu je to jako velmi, velmi malé množství těch žen a že se s nimi jako nepracovalo. I přesto, že vlastně řekněme, nastavení toho programu, a to je teda ten programový dokument, který vydalo Ministerstvo zahraničních věcí v té době, tak bylo jasně napsané, že vlastně posílení postavení žen je jako velmi důležité. Ještě k tomu dodám jenom, že my jsme začali v roce 2003 a to bylo rok, kdy oficiálně skončila teda dlouhotrvající občanská válka, která začala v roce 72. No, tak jenom, že ta země byla jako výrazně vlastně zasažená a byla v takové jako té emergency state, byla prostě závislá na potravinové pomoci vlastně na všem. Ještě navíc ta země teda byla jako výrazně zaminovaná. Samozřejmě, když jsem to četla, tak my jsme se k tomu ohradili, nějakým způsobem jsme se vyjádřili. Ale co tím chci říct, že pokud se podíváme na kvantifikovatelné indikátory, jako jsou tady prostě počty přijatých studentů a počty vlastně absolventů, tak ano, lze říci, že těch žen je tam skutečně málo. Pokud by se ale udělala nějaká genderová analýza a podívali bychom se pod pokličku tady toho,
a to byla vlastně naše jako každodenní realita, tak vlastně pro nás to, že vůbec 15 žen bylo schopno číst a psát, mělo dokončené základní vzdělání, to znamená těch 8 let, a mělo znalosti na takové úrovni, že skutečně udělalo ty přijímačky na tu střední školu, tak byl jako obrovský úspěch. A to, že 3 dokončili, plus ještě navíc teda jedna potom dostala vládní stipendium a vystudovala inženýrské studium u nás na fakultě, tak byl jako nekonečně velký, nebo řekněme bych úplně jako vesmírního rozměru úspěch, který my jsme si mysleli, že opravdu jako se nám podařilo něco unikátního. Ještě možná bych měla říct, že ta provincie Bije vlastně byla nejvíc zasažená válkou. Po 9 měsíců tam byla frontová linie, kde se ty dvě skupiny navzájem jako bojovaly. Vlastně všichni ty studenti, co my jsme měli, tak měli někoho, kdo prostě v té válce padl. A ještě tím chci říct, že vlastně od toho 72. roku, tak vlastně to školství tam jako téměř vůbec nefungovalo. Jo? Že to bylo takové jako pokoutní skupiny, nebylo to formalizované, opravdu ta země byla ve válce a úplně jako rozložená strukturálně, institucionálně, prostě na všech územích. Takže to, co my jsme používali za úspěch, ale v podstatě optikou nějaký kvantifikovaný evaluace z genderového hlediska, tak bylo vyhodnocený jako naprosto gender blind přístup. Což do určitý míry jako mohla být pravda i z toho hlediska, že když se ty projekty psaly, a tady by mě třeba zajímalo, jestli máte někdo s tím zkušenosti, jestli jsme tady s realizátory projektů a třeba technických projektů. V té době vlastně to byly rezortní ministerstva. Tohle to bylo pod ministerstvem zemědělství a pod ministerstvem školství. Vlastně tam se na tom tyhle dvě ministerstva nějak podíleli. Tak vlastně jakoby rovné příležitosti mužů a žen vůbec jako neakcentovali. Vůbec to tam jako nebylo. My jsme se jako realizátoři k tomu nemuseli vyjadřovat. A vlastně vůbec jako nikdo nás nenutil, nebo ten donor nás vůbec jako nenutil, abychom s tím pracovali. Máte někdo zkušenost, kdo třeba implementoval technické projekty? Nakolik vlastně donor nutil nebo nenutil použít tu genderovou optiku? Já ze své zkušenosti bych řekl, že to vlastně jsem nezažil, že jsem to neviděl, kdyby kdokoliv, kdo má na starosti jako technickou věc, přišel něco jiného vůbec, ne jako gender navíc, ale jako cokoliv jiného navíc. Prostě ta technická věc se řeší technicky, ale je to i naopak, jo. Já jsem zažil vlastně nějaké jako projekty, které byly v Nepálu, které vlastně řešily ty práva žen v té situaci, ale vlastně neřešili zase nic jiného kolem toho, jo. Že prostě tam dávali vlastně ten nějaký holistický přístup, tam asi vždycky schází. Zkušenosti ta vždycky. Honzo, díky. No. Ještě super, že se zmínil i ten Nepál, protože to je jako krásný příklad. Přesně tak, jako jak programově zaměřené na gender a nějaký posilování žen, jak taky může úplně jako narušit vůbec tu společnost. Protože asi se to celé nedotáhlo. Je teda pravda, že vlastně ty velcí donoři a vlastně mimo Českou republiku, tak to podle mě měli už i předtím, i když možná ten akcent nebyl tak důrazný, ale vlastně z RSČR po roce 2000 teprve se, řekněme, rodila nějak jako víc, že druhá polovina 90. let a 2000, tak to tam prostě v tu chvíli vůbec nebylo. A teďka, když se na to podíváme, tak ano, máme to tam jako průřezové téma, ale hodně se dá, řekněme, uspokojit i ČRA, když to řeknu úplně na rovinu. A dlouhodobě to řešíme v rámci té pracovní skupiny gender přes FORCE, že když napíšeme nějaké jako kvantifikované kvóty, ano, zapojíme prostě, já nevím, 20% žen, farmářek, tak to vlastně postačí. Ale už se nikdo nedívá vlastně na tu kvalitu, k čemu jsme došli, nebo jaké byly ty změny, vlastně celá ta teorie změny, tak úplně nikoho jako nezajímá. Pokud to nejsou přímo jako genderově zaměřené nebo women's empowerment zaměřené projekty. Já se posunu dál, proč vůbec je nutné tedy se dívat na, nebo proč uvažujeme rovnost žen a mužů a proč
se o tom vlastně bavíme. Má to několik zdůvodnění, já jsem je rozdělila do takových jako tří hlavních bodů. Doufám, že anglicky to všichni dáme. A to je, že skutečně se to dotýká lidského práva. Všichni jsou si rovni, všichni jsou narozeni ve svobodě a měli by mít stejné příležitosti. A další je tam určité vlastně ekonomické hledisko, a kdy ty rovné příležitosti pro ženy a muže tak jsou součástí takzvané chytré ekonomiky. A já jsem tady dala citaci z roku 2006 z The Economist, kdy se říká, zapomeňte na Čínu, Indii, zapomeňte na internet, ale ekonomický růst je primárně v rukou žen, když to zjednoduším. A poslední je to samozřejmě nějaké zdůvodnění v kontextu té rozvojovky, kdy donoři velcí, malí, tak vlastně v tuhle chvíli akcentují ten gender sensitive přístup. A to na všech úrovních, jak při plánování, při vlastní realizaci, monitoringu i evaluacích. Já velmi rychle jenom projedu, já předpokládám, že tu prezentaci byste potom někdy možná mohli mít k dispozici, protože určitě, kdybyste se na něco chtěli podívat, jsou tam i nějaké odkazy, tak si myslím, že by bylo fajn ji někam umístit. Ale tady je takový jako základní přehled mezinárodních, řekněme, konvencí a dokumentů, které rámcují vlastně i ty rovné příležitosti pro muže, ženy, případně že další genderové kategorie. Významnou, zejména co se týče teda žen, tak je samozřejmě Pekingská úmluva a následná vlastně deklarace, kdy v roce nebo vlastně v tuhle chvíli, tak řešíme vlastně, jak nebo díváme se zpětně, co se za všechny ty roky událo a co v českém prostoru se velmi teďka skloňuje a namlzelo z toho, mají jim vlasy, stávají teda hrůzou na hlavě, je rezoluce OSN 1325, která se dívá na ženy, mír a bezpečnost. A ačkoliv ve spoustě zemí je to v rukou armády, a tak se čekalo i v České republice, on je tam velmi velký jako prostor i pro to rozvoj, pro ten rozvoj a humanitární pomoc. Ale opět to, jako ten dialog mezi tím nevládním sektorem a vládním, tak nám úplně jako nejde zatím bohužel. Takže jenom tím chci říct, že ten rámec je jako relativně bohatý a je o co se opřít. Jenom zmíním intersekcionalitu a pro ty, co neznají Kimberly Crenshaw, která se v tom, je to vlastně právnička, je to teda i intersekcionální feministka, takže tady je víc ten feministický pohled, nicméně ona má jako velmi pěkný TED Talk, na jeden jsem vám tady dala odkaz, můžete si ji poslechnout a samozřejmě zajímavé je ještě to, že je to vlastně Afroameričanka, kde zase posouvá vlastně celou tu diskuzi někam jinam, než když, jak jsem předtím zmiňovala, ty bílé feministky. Intersekcionalita se týká, a teď můžeme se podívat, všech různých faktorů, které můžou být. Nezmínila jsem třeba ekonomický statut. I na základě toho vlastně jsou určité skupiny, které jsou diskriminovány. Dalším termínem, který je jako důležitý, že se bavíme o nějaké formální rovnosti, která je velmi často ukotvená v buď těch mezinárodních úmluvách. Jako, když se podíváme lidská práva z roku 1948, že Všeobecná deklarace lidských práv prostě je tady dlouho, všichni o ní vědí, nicméně když se podíváme, a to je ta formální rovnost. Všichni díky tomu, tady jsme se shodli globálně, že budou mít stejná práva. Ale ta věcná rovnost je někde jinde. Grafika, kterou vám ukážu, a pak jsou to další ještě slajdy, kde je to různě akcentováno, tak vlastně říká, že ta věcná rovnost je to, co žijeme denně. A neznamená vlastně v podstatě pro určité jedince ta rovnost je relativní, protože když se podíváme na první, a tady zase jako je to neštěstí trošku s češtinou, equity, kdy do určitý míry a máme equality jako rovnost a equity jako spravedlnost. Nicméně pro nás to může být trošku jakoby záměna těch významů. Ale equality znamená, že všichni dostanou prostě stejnou bedničku. Ale někomu ta bednička, nikdo ji ani nepotřeboval, někomu pomohla, ale někomu stejně nepomohla.
ta spravedlnost je, že ty bedničky vlastně rozdáme tak, aby skutečně už v tuhle chvíli jako měly stejné příležitosti. Ale realita většinou vypadá takto, že kdo je nepotřebuje, tak těch bedniček získává nebo dostává, nebo jsou mu dány, nebo k ním má přístup daleko více, než je potřebuje. Pak někdo samozřejmě se může zlepšit, ale ti, co by je potřebovali, co by jich potřebovali víc, tak často ještě se vlastně propadnou hlouběji. Já bych jen dodal, že pozice a výskyt log pod obrázky je čistě náhodná. Jo, ano, ano, pardon. Díky. Tady je to ještě posunuto dál, koukám, že se mi to trošku rozpadlo, ale samozřejmě optimální je, kdybychom žili v liberation, úplně v tom posledním, to znamená, nemáme žádné překážky a vlastně ty příležitosti jsou pro všechny rovné hned od začátku, ale takový svět není. Velmi hezká je rovněž tahle ta grafika, která začíná na nějaké nerovných příležitostích, zase rozdáme žebříky, ale nicméně chlapeček pořád tady, nebo holčička v modrých trenkách, ano, teďka jsem to genderově jednoznačně určila, stejně si nedosáhnem. Justice ve smyslu spravedlnosti už potom narovná i strom a tady toho jedince přisune. Ale vlastně ta spravedlnost, která skutečně nějakým způsobem teda adresuje ty nerovné příležitosti, vypadá třeba bez narovnání stromu a tím, že prostě ten žebříček u tady toho jedince bude daleko, daleko vyšší. Takže o tom to v podstatě je. Proč teda chceme genderovou optiku a jsou zase na to jako tvrdá data a je to výrazně spojené tedy s tím, že ty role, které mají muži a ženy, tak jsou různé a jsou určené společností. Muži a ženy v určitých společnostech samozřejmě čelí odlišným očekáváním a problémům, které ale se s nimi nemusí ztotožňovat samozřejmě. A nebo v podstatě jsou diskriminační a komplikuje jim to život. Ty role, očekávání a problémy jsou často skryté a nemusí být hned na první pohled vidět, což pro nás, jako pro ty rozvojové realizátory, znamená, že je musíme odkrývat a odkrýváme je různými způsoby. A měli bychom si pamatovat, že rovný přístup ke všem neznamená ale také ty rovné výstupy. A to je vlastně to, jak vidíme přes určitou tu bariéru nebo přes ten plot na těch grafikách v předchozích slajdech. Vpravo je zase, myslím, že to je z UN Women, že jsem vzala, tady jsem to teda necitovala, ale zase jsou to tvrdá data o tom vlastně postavení žen, kdy každá nebo jedna ze tří žen na světě tak nějakým způsobem zažila sexuální násilí. A často teda od toho, řekněme, intimního partnera. 83% žen jsou ženy, které jsou zaměstnány v domácnosti, ale to zaměstnání je samozřejmě neplacené, neodměněné a nerozeznané tou společností. Pak je tady samozřejmě nějaký risk s, řekněme, s těhotenstvím a následným porodem, kdy je tady jasná korelace mezi tím, když ty ženy jsou vzdělané a když ne. A tady by byl třeba i další, jaký mají přístup třeba k těm zdravotním službám. Nebudeme si pouštět, ale rozhodně doporučuji. Někteří znají pravděpodobně, ale je jako velmi zdařilý krátký film ze švédské zkušenosti, založený na realitě, i když je to jako cartoon style, který vlastně říká, co znamená, nebo jak málo stačí k tomu, aby skutečně jsme nasadili ty genderové brýle a genderovou optiku a potom reálně, jak málo stačí k tomu, abychom ty samé věci dělali jenom s právě těmi genderovými brýlemi a vlastně je to ku prospěchu a spokojení jsou všichni, jak tedy, nebo všechny ty skupiny nebo ty základní dichotomní kategorie. Takže určitě se potom na to podívejte. Postoupím dál s termínem gender mainstreaming, kdy se bavíme o tom vlastně, že začlenujeme gender na různých úrovních. A jsou tady
významné dvě, a to je aktivity, které jsou zaměřené na posílení postavení žen jako takové a potom vlastně prostřednictvím integrace genderového hlediska do všech úrovní procesů. Ať je to nějaká politika, ať je to program, ať je to projekt, a to od celkového programování po identifikace jednotlivých témat, formulace projektu, realizace, monitoringu a evaluace. Prostě celý ten projektový cyklus plus nad jeho rámec, tak by tam toto genderové hledisko mělo být. Gender mainstreaming není cílem sám o sobě, je to průřezové téma a vlastně mělo by být jako strategií a nástrojem pro dosažení cílové genderové rovnosti a plus teda posílení postavení žen, kdy akceptujeme v tom rozvojovém světě to, že ty ženy jsou vlastně znevýhodněné už nastavením toho systému jako takovém. Oproti tomu stojí gender standalone programming, kdy se bavíme o projektech, které jsou primárně zaměřené na vlastně řešení toho, té genderové otázky, nebo potom i programy, které jsou cílené na posílení postavení žen, women's empowerment. Gender standalone programming a gender mainstreaming jsou komplementární, nevylučují se. Ano, ono, při gender standalone programming je možné mít gender mainstreaming třeba v dalších aktivitách. Vyšla kniha v roce 2015, která stojí pro ty, co to zajímá, si přečíst, Connell and Pierce, kdy vlastně se dívají genderové hledisko v nějakém v rozvojové perspektivě a dívají se na ty systémové struktury, funkce, procesy a mocenské síly. A to zase na mikro i makro úrovni. Jeden z příkladů, kterým začnu a postupně se teda prokoušeme k dalším, tak je příklad z Mercy Corps v Jižním Súdánu, kde měli vzdělávací projekt, kdy jedním z komponentů bylo, aby se zvýšila kompetence učitelů. A učitelů tady je generické maskulinum, to znamená, že učitelů je učitelek. Nicméně, když monitorovali průběh toho projektu, tak zjistili, že ty učitelky se prostě těch školení jako neúčastnily. A hledali důvod. A hledali ho tak, že se těch žen prostě zeptali. A tady jsou vlastně dva hlavní faktory, které ovlivnily to, že ty ženy tam prostě nemohly být. A první bylo, že ženy jasně řekly, že prostě ten timing v rámci dne nejsou schopný dodržet, protože mají nějaké povinnosti doma a prostě přes ty vlak nejede. Takže to je prostě tradiční věc a manžel, aby byl spokojen a vlastně celá ta širší rodina třeba, tak prostě oni museli dát přednost těm domácím pracem. Druhý důvod byl, kde to školení bylo. Bylo to relativně jako daleko od místa domova a oni museli cestovat po setmění. V rámci té kultury toto nebylo prostě přijatelné, jako jedna věc. A druhá samozřejmě zvyšovalo se riziko nějakého přepadení, znásilnění. Ty ženy prostě se neměly sami po setmění vlastně z té komunity pohybovat. A Mercy Corps tedy přistoupilo k tomu, že udělalo relativně jako jednoduché změny v rámci toho projektu, které je jako nestály o nic navíc. A ty dopady byly jako nesrovnatelně vyšší. A to, že prostě přečasovali ty tréninky tak, aby skutečně nedocházelo k tomu, že se to krylo s těmi domácími pracemi. Zvolili nějakou bližší lokaci, takže ty ženy nemusely trávit tolik času a nemusely samozřejmě zasahovalo to do toho setmění. Navíc ještě teda přiřadili to, že bylo takzvané on-site hlídání dětí, že skutečně ty ženy přišly i s těmi malými dětmi a byla tam chůva, která jim je pohlídala. Řekněme, bezprostřední indikátor, který se zvýšil, byl počet žen, které skutečně na ten trénink chodily, ale řekněme, celý ten outcome, to znamená nějaký ten širší dopad, bylo to, že ty ženy skutečně byly kompetentními učitelkami a dávaly tak vlastně vzor pro všechny ty holčičky, to, že je prostě možné dosáhnout nějakého vzdělání, že prostě ty ženské vzory viděly a tím pádem se jakoby vyrovnávala ta nerovnost, která té společnosti byla. Další příklad, a tady už teda nechám zapojit vás, a je z Tanzánie. Je to příklad malé nevládky, která se rozhodla, že vlastně dlouhodobě docházelo k tomu, že v těch komunitách byly instalovány vodní pumpy, nicméně byly jako relativně hodně poruchové a ta nevládka chtěla donutit místní autority, které byly zodpovědné za údržbu těch vodních pump, aby nějakým způsobem to řešila. A chtěla využít
prostě komunikačních technologií. Takže udělal takový projekt, že vlastně ty komunity mohly reportovat skrze SMSky místním autoritám a přímo rádiu o tom, že ty pumpy jsou rozbité, a vlastně měřilo se nějakým způsobem, jak rychle ty autority reagují, a pak se to jako veřejně nějak diskutovalo. Nebo prostě bylo to ve veřejném prostoru, a vlastně mělo to být tak, že ty autority nebudou chtít být zostuzeny, takže vlastně něco jako udělají a opraví ty pumpy. Ta očekávání podle té reality, to znamená poruchovosti té pumpy do té doby, bylo, že v nějakém časovém období získají tak 3000 SMSek. Nicméně skutečnost byla naprosto jiná a tu nevládku to naprosto jako ohromilo. Oni získali jenom 53. A věděli byste kdokoliv, nebo co vás napadne, proč tomu tak bylo? Proč se ten projekt vůbec jako nepovedl? No, mě napadá, že autority se zalekly a začaly opravovat pumpy dřív, než by to někdo nareportoval, že jo? Mm-hmm, tak to by byla jedna možnost, ale není tomu tak. Tak já myslím, že to bude hlavně tím, že asi v těch oblastech buď nemají mobily, anebo když už ty mobily mají, tak pravděpodobně nemají signál, takže dostávat SMSky asi není úplně reální v těchto oblastech. Jo, tady asi teda bylo to, že byl nějaký, protože byla nevládní organizace, malá, lokální, takže asi mobily byly v těch komunitách, i nějaký signál taky, ale když byste to trochu jako rozvedla, je to prostě o mobilních telefonech. Mm-hmm. No tak ještě mě napadá, že už nevím, jak to teda bylo v tomhle konkrétním projektu, ale pravděpodobně jim třeba měli poskytnout nějaký kredit nebo něco takového, aby měli vůbec nějaký důvod něco takového reportovat. Mm-hmm, to by mohlo být. A mě už to prosím došlo, protože to přednáška o genderu, tak ty mobily měly pouze muži. Jo. Mm-hmm, jo. Skvěle, díky Honzo. Ano, i když tam to všechno bylo pravda taky, a jsou to přesně faktory, na kterých bychom se jako měli zamyslet, ale konkrétně kam jsem vás chtěla navést. Ano, prostě kdo má přístup k těm mobilům, jsou většinou muži. A kdo chodí pro vodu, jsou... Ženy a děti, no. Jo. Takže, ženy a děti zjistili, že je pumpa rozbitá. A co museli udělat, je, že museli dojít k muži a jeho poprosit, aby poslal SMSku o tom, že je pumpa rozbitá. Ale vlastně ta realita, ve chvíli, kdy ta žena víceméně v každé té kultuře je to jako trochu jiné, ale třeba moje zkušenost je, že ona prostě se nemůže vrátit domů bez vody, protože prostě ta rodina tu vodu potřebuje. Takže ona jde někam jinam, k nějakému třeba vzdálenějšímu zdroji, a tu vodu stejně jako přinese. Takže ten muž vlastně už nemá potom potřebu vůbec to reportovat, protože ta voda tam je a ona ho s tím jako do určitý míry otravuje, což by bylo úplně jako dovedené do konce. A nebo prostě ty muži to nezajímá, nebo takhle. Prostě, co tím chci říct je, že tady bylo prostě chybně nastavený to, kdo má přístup vůbec k té technologii. A vlastně neuvažovali, že ty ženy prostě ty mobily nemají. A potom je prostě obtížný ten přístup jako takový. A vlastně tohleto, jak jsem řekla ten příklad z Angoly, tak teď příklad z Tanzánie nebo do určitý míry i z toho Sudánu, tak se může pohybovat na určité škále. To nazýváme jako gender mainstreaming continuum, kde to začíná na nějakým jako gender exploitative, kdy do určité míry jsme v rámci těch genderových nerovností, které v té společnosti panují, a ten projekt nebo ta projektová aktivita či intervence nějakým způsobem jim nepomáhá, naopak je může prohlubovat a posiluje vlastně tu nerovnost. Až po nějaký, řekněme, unaware, sensitive, až transformative, kdyby to měla být jako ta nejvyšší úroveň a skutečně by směly dojít i k nějakým jako změnám, genderovým změnám nebo genderovým nastavením těch rovných příležitostí v té společnosti. To gender aware jde až vlastně tady od nějaké téhleté dráhy až teda k té samozřejmě zelené šipce. Jinak to, co je vlastně hodně červené nebo částečně červené, tak se nazývá jako gender blind. Je to prostě ta genderová slepota, která ať nevědomky, protože já si myslím, že i tady ta lokální nevládka, nebo jsem o tom přesvědčena, i vlastně z pohledu toho, když jsem sama realizátor, to vlastně to nevědomí od té genderové perspektivě a o těch genderových brýlích nás vlastně staví do té červené zóny, aniž bychom chtěli, aniž bychom to měli. A i to, co vlastně
reflektoval Honza, když říkal, ano, technické projekty prostě jedou po technické stránce a do určité míry po těch technických expertech jako nemůžeme chtít, aby vlastně pokryli celý ten holistický přístup. Ten tým skutečně musí být holistický jako takový, a což třeba ne vždycky bylo. Tady jsem jenom chtěla říct, že gender mainstreaming, a to podíváme se jenom na tu dolní část, je opředen mýty. A to, že samozřejmě upřednostňuje ženy nad muži, že cílí jenom na ženy a často jako programově nebo tady ty politiky, které se vytvoří v rámci toho, těch intervencí, tak se dívají jenom na ženy a na jako jejich záležitosti. Nemělo by to tak být. Gender mainstreaming znamená, že vlastně se vyrovnávají ty příležitosti pro, řekněme, všechny ty kategorie. Nicméně je pravdou opět, že ty ženy jsou jako ve více nevýhodné pozici, tudíž ta intervence jako musí být silnější. Ale nemělo by to být tak, že primárně prostě se podíváme jenom na ty ženy. A dalším příkladem jsou zase vodní pumpy, tak docela takého hezký, a tam to bylo přesně, jako to byly technické projekty zaměřené na zlepšení kvalitu života. Tady to bylo teda i jako to sociální hledisko, kdy se celé té komunitě měl zvýšit přístup k čisté pitné vodě a vybudovaly se vodní pumpy. Nebyla provedena genderová analýza a ten argument byl, že je přece jasné a prostě tradičně zajištění vody je ženská práce a tak vlastně se přímo zlepší kvalita života žen v té dané komunitě. Instalovaly se pumpy v několika komunitách a ve většině komunitách po 2 týdnech po té instalaci došlo k jejich úplnému zničení, ale jako komplet. Policie to začala šetřit a zjistila, že ty pumpy byly zničeny adolescentními dívkami, teenagery, nebo od 12 třeba do 15 let, nebo od 10 do 15 let. Zkusili bychom dát dohromady, proč ty dívky zničily ty pumpy? Ty pumpy byly přímo jako v komunitě. Já si myslím, já teda, dobrý den, tady Tereza Čechová. Já jsem měla, myslím, dneska ráno trošku napovědu, protože jsme s Honzou Tillingerem měli ještě jinou přednášku, kde myslím, že se o tom projektu trošku mluvilo. Nicméně tam právě bylo řečeno, že ten problém byl vlastně v tom, že ty ženy ve chvilku, kdy chodily pro tu vodu, kterou právě neměly třeba hned v pumpě u domu, tak vlastně měly možnost nějakým způsobem nebýt zrovna s tím mužem, který mohl být i nějak násilnický, nebo prostě mohli se vymanit z toho každodenního života vedl toho muže a tím pádem vlastně byl jejich takový jako v vozovkách utěknout a právě ve chvilku, kdy vlastně nemuseli tam společně podnikat tu cestu za tu vodu, která byla vzdálenější, tak vlastně tady ta možnost určitě uniku s tím zkazila, nepravdu říct. Jo, vy jste pravděpodobně probírali, že to, nebo možná příklad, kdy vlastně to bylo posunuté, protože hodně vlastně jste to zaměřila na toho muže. U těch adolescentních dívek by pravděpodobně to byl buď teda otec, ale jako jo, ten princip je přesně jak říkáte. Ty dívky chodily někam dál, než byla jenom ta komunita a vlastně celou tu cestu, ano, museli ujít dál, trávili tím daleko víc času, ale celá ta cesta byla vlastně čas pro ně samotný a mohli ho sdílet s jinými dívkami a povídat si, když to tak jako řeknu, o holčičích věcech, které vlastně jinak vlastně v rámci povinností pro tu rodinu a domácí, byly zavedeny domácími pracemi. A tam prostě nebyl jiná příležitost. Jo. Takže oni jim vlastně do určitý míry vzali svobodu tím, že ty pumpy byly vybudované přímo v komunitě. Ale ano, obdobný, já si myslím, že totiž tohleto je konkrétně Save the Children projekt, ale myslím si, že takových projektů bylo určitě jako víc. A zase, co tím chci říct, prostě kdyby se těch žen a dívek zeptali předem, kdyby tam skutečně nějaká genderová analýza proběhla, tak se to třeba nemuselo stát, nebo prostě by se rozhodně jako mohli zamyslet, jak tady s tím pracovat. Perfektní, to jste byli rychlí. Tak, dostávám se k poslední vlastně části a to je, jak vlastně se podívat na genderově, na konkrétně tady je to projekt na bioplyn ve Vietnamu. My jsme ho realizovali v roce, to je zase projekt České zemědělské univerzity, konkrétně naší fakulty, kdy jsem teda byla součástí toho týmu. Bylo to v centrální provincii ve Vietnamu a zaměřili jsme se na obnovitelné zdroje. Já tady
ono to mělo jako dva komponenty, ty vlastní bioplynové stanice rodinného typu, bavíme se prostě o malých, já vám je za chvilku ukážu, a potom o fotovoltaických jednotek a ty byly instalovány vlastně na dvou nemocnicích a to, o tom teda mluvit nechci. A kromě těch vlastních bioplynek, tak k tomu vlastně byly ještě jako workshopy a vzdělávací semináře, které nebyly genderově nějak specifikované a měly vlastně podpořit tu komunitu, aby porozuměla té vlastní technologii a potom, aby když to byli ti příjemci, tak aby se vlastně dokázali o tu technologii starat a benefitovat z ní maximálně. Obecně výroba bioplynu je primárně v jihovýchodní Asii, kdo byl, tak rozhodně viděl na vlastní oči. Pokud se podíváme na, řekněme, takovou tu příměstskou nebo venkovské složení obyvatelstva, oni jsou hodně závislí vlastně na chovu prasát, kdy každá ta rodina nějakým způsobem má těch pár prasátek, má malý domeček a za domečkem většinou měli takovouhle lagunku. Laguna není z vody, ale je to velmi často kejda, prasat smíchaná s vodou, hlavně v období dešťů. A kdy jenom kousek od toho třeba byla i studna. Takže velmi často se docházelo k nějakým průsakům a kontaminaci i té pitné vody. Takže ta bioplynová technologie vlastně pomáhala primárně jako s nakládáním z odpady a řekněme vyčištění té zahrádky u domu, protože kromě toho, že to teda samozřejmě šíleně jako zapáchá, potom si na to může kontaminovat i ten zdroj pitné vody, tak se v tom samozřejmě množí i veškerý hmyz během zejména toho období dešťů. Takže jak zlikvidovat tady tu kejdu prasát? A zároveň vlastně dalším benefitem bylo získat energii, a to energie na vaření nebo na svícení a případně další benefity. Tady třeba bylo to, že vlastně tradičně se vaří na dřevu nebo na teda LPG, kdy to jsou že, ty bomby plynové, kdy dřevo tolik jako nestojí, ale vlastně ženy a děti trávily relativně významný čas tím, že museli pro to dřevo jít, se sbírat ho, donést ho. Jsou jako různé studie, které ukazují, že po zavedení té bioplynové technologie tak jim to ušetřilo od 60 třeba do 140 minut denně na sběr toho dřeva. Tak ty další benefity bylo to, že když se přestalo vařit na otevřeném ohni i vlastně uvnitř těch domů, tak se snížily ty vnitřní emise, a které vlastně za následek většinou mají nějaká chronická respirační onemocnění či záněty očí a podobně. Cílovou skupinou byly farmáři a byli farmáři, kteří byli definováni počtem prasat. A bylo tam, že minimum prostě, aby ta technologie fungovala, tak musí být 5 prasat. Tady už vlastně dochází k první určité diskriminaci, kterou jsme jako dlouhodobě řešili i v rámci vlastně toho realizačního týmu, protože kromě naší univerzity, která to teda vedla, tak jsme vlastně to realizovali s soukromou společností Enviros a potom s občanskou společností Development Worldwide. Ten ekonomický statut, protože počet prasát je roven ekonomickému statutu té dané rodiny, tak ta technologie se stala vlastně, nebo aby se na ní dosáhli, tak se stala možností jenom pro, řekněme, ty sice chudé, ale ty bohatší, chudší, když to tak řeknu, farmáře. Rozhodně to vůbec nezacílilo úplně na ty nejchudší, kteří by to třeba nejvíce potřebovali. Ale je to tady vázaný vlastně i na tu proveditelnost té vlastní technologie. Ta technologie vypadá takhle, je tady prostě ten vlastní reaktor, pro ty, co to neznají, já to jenom rychle projedu, kde vlastně dochází k takzvané anaerobní digesti, to znamená bez přístupu kyslíku, tak tam jsou určité procesy rozkladu a vlastně z organických látek se potom tvoří bioplyn, který tady odchází, je zaveden do kuchyně a můžeš se na něm vařit. A to, co vstupuje do toho reaktoru, tak může být kejda prasát, nebo může být i jakoby humánní exkrementy, když to tak řeknu, nebo jakákoliv jiná organická hmota. A kromě bioplynu, tak ještě se získává takzvaný digestát, který se může použít jako hnojivo. Takže těch benefitů je tam několik. Takhle to vypadá v reálu, tady jsem vám dala teda technický nákres té vlastní bioplynky, který opravdu jako byly relativně malý, mají objem 6 metrů krychlových.
takže to nejsou žádné jako velké stavby. Celé je to podzemí, takže vlastně na té zahradě je vidět jenom ta vstupní část, potom vlastně vršek toho reaktoru s plynovou hadicí a potom vlastně i vršek toho, kde je ten digestát, je to vlastně to budoucí hnojivo. Obrázky jsou zase z reality a je vám jasné, kdo teda se stará o ty prasata, který vlastně, to je úplně klasický, to chlívek a ten chlívek je vlastně hned jako z kuchyně. Tady si představíme, že hned tady jako je kuchyň a tady je potom ta šťastná paní s tím bioplynovým vařičem, která je prostě nadšená, že může vařit. Nicméně, pokud se podíváme genderovou optikou, tak já jsem tady jenom načetla jako pár otázek, které jsme si měli položit hned od začátku. Oni teda některé už byly známé, protože ta technologie nebyla nějak jako inovativní. V podstatě se jelo v nějakém jako národním bioplynovém programu. Ale chci spíš na tom demonstrovat, na co se prostě musíme ptát, když máme technický nebo technologicky orientovaný projekt. A ten gender je tam jakoby skutečně jenom to cross-cutting téma. To znamená, kdo se stará o prasata před tou bioplynovou, před vlastně instalací té technologie, nebo kdo likviduje ten organický odpad, nebo co se s ním děje a kdo je za to zodpovědný a kdo vlastně s tím, nebo kdo je přímo nějakým způsobem tím odpadem ovlivněn. Komu se tou vlastní technologií ulehčí nebo naopak přitíží? Je vždycky se dobrý podívat i jako na ten druhý extrém. Kdo v tuhle chvíli zajišťuje palivo, co ho to stojí časově, ekonomicky, ale i sociálně, čeho vlastně ten čas, když věnuje sběru paliva, tak toho palivového dříví, tak vlastně kde mu to naopak ubírám. Kdo bude využívat výstupy té technologie, pokud jsou tam nějaké další jiné benefity, které tam potenciálně můžeme vidět, nebo o nich nevíme, ale můžeme prostě potenciálně vidět, tak zkusit se zamyslet i tady tou optikou. A kdo se bude o technologii denně starat? Skutečně jakoby tu denní agendu, ale kdo bude zajišťovat i tu dlouhodobou. U těch bioplynek ta denní agenda je relativně jednoduchá. Když se vrátím zpátky, je to prostě vyčistit ten chlívek a v podstatě případně vybrat tady to hnojivo a aplikovat ho hned vedle na tu zeleninu, kterou tam mám. Nicméně z dlouhodobého hlediska, každých 6 let by se vlastně měl celý ten reaktor otevřít, to znamená tady rozbít poklop betonový a vyčistit, vlastně vybrat všechno. A tohle to už jako je třeba pro tu ženu náročnou, protože tu denní agendu stále zajišťují ženy, které z toho do určitý míry tím vařením také nejvíc benefitují, ale tyhle ty náročnější aktivity už musí udělat buď někdo zvenku, anebo přinejmenším ten muž. Pak se podívat i na tu moc, kdo teda vlastně má rozhodovací moc ohledně instalace té technologie na úrovni rodiny. Tady třeba, když my jsme se potom dívali na nějakou evaluaci, nebo když jsme sami prováděli evaluace, dívali jsme se na ty výsledky, tak jsou prostě rodiny, kde jednoznačně to rozhodl ten muž, ale pak byly rodiny, kde se prostě skutečně o tom jako bavili muži i ženy dohromady a bylo to jako nějaký konsenzus. A co to vlastně znamená pro tu technologii? A samozřejmě i genderově, řekněme, nemusí to být přímo jako genderově rozlišené, ale kdo zajistí vlastně na úrovni té rodiny ty finance, protože celá ta technologie stojí $500, projekt jim přidal vlastně od 30 do 50% na základě nějakých kritérií. Ale ten zbytek, ta rodina, a byly to že chudší farmáři, i když byli jakoby bohatší než ty úplně chudí, ale museli zajistit ty finance. A vlastně to jejich bohatství bylo ale ve formě těch prasat. A oni vlastně ty prasata ale nemohli prodat, protože to bylo to, co je drželo v tom projektu. Takže byli postavený do určitý míry jako do nepříjemné pozice, že ty finance prostě museli získat někde jinde. A ačkoliv normálně, kdyby se stala nějaká krize, tak vlastně ta prasata by šla první na prodej a tak by se získal nějaký zdroj. A samozřejmě, když se zajistí finance, tak na úkor čeho a vlastně koho to zase postihne. Takže to je jenom prostě náčet na to, jak by se šlo ptát a jak jsme se měli i ptát, nebo jak vůbec se celý ten program, protože to nebyl jenom jako jeden projekt, se měl ptát předtím, než se začali. Skutečnost v rámci toho projektu nebyla provedena žádná genderová analýza nebo předtím, nebyla ani vlastně v rámci celého toho programu. Jediný indikátor, který se reportoval a který vlastně do určitý míry byl vyžadován, tak bylo počet žen na těch školeních, kdy vlastně Vietnamci dokázali vždycky to, že všechny ty kvóty dokážou splnit, ale už se neřešilo tolik jako kvalitativní.
to jsme dělali nějakou interní evaluací posléze a vlastně výzkumnými aktivitami, kdy jsme se ptali dále a skutečně ty ženy teda kvalitativně odpovídaly, že se jim zlepšilo zdraví, zlepšilo se jim i do určitý míry vaření nebo řekněme, jakoby ten komfort toho vaření. A zlepšila se jim i teda úspora času, nicméně využití toho času už potom bylo diskutabilní, protože většina žen vlastně ho využila na sledování televize. A tady jsou jako různé pohledy na to, že určité skupiny jako vědecké a nějaké evolutářské říkají, jo, to je fajn, protože žena tak může získat řekněme jako nějaký globální náhled a širší vhled, prostě co se děje ve světě, protože sleduje televizi. Ostatní říkají, no ale ona si mohla třeba udělat nějaký rekvalifikační kurz a třeba se zapojit do nějakých jiných jako aktivit generující příjem pro tu rodinu, nebo se mohla sama vzdělávat a podobně. Vzhledem k tomu, že nebyla genderová analýza, tak v tom projektu jsme se tohodle vůbec jako nedotkli. A to je vlastně ten výsledek, co chci tím ukázat, je, že jsme nevyužili celý potenciál, který ten projekt nabízel, že to vlastně nebylo dotažené. A ano, možná by to třeba trošku jako navýšilo rozpočet, ale ten dopad by byl daleko třeba větší, hlubší a podobně. A poslední poznámku, kterou k tomu mám, je, že vlastně to, že teda ženy vařily a využívaly bioplyn na vaření, ale tak primárně na přípravu jídla pro členy rodiny. Ale oni stále zůstávali i s tím tradičním způsobem vaření. A to, že stejně potřebovali dřevo a používali ten svůj vařič, který měli jako na zemi, protože vařili pro ty prasata. A to dělali v takových jako velkých hrncích, což se prostě na ty malý vařiče jako nepovedlo dát, nebo prostě nebylo to možné. Poslední dva slajdy, které mám, vám chci jenom ukázat a všimla jsem si, že Hanka Gablerová, moje studentka, a to je vlastně výstup její práce, kdy dělala literární rešerši, zkoumala 58 studií a dívali jsme se vlastně na různé benefity těch obnovitelných zdrojů energie pro venkovské ženy v rozvojových zemích. A tady, co z toho prostě vychází. To úspora času byla vlastně největším nebo nejčastěji reportovaným benefitem, který se zase v těch projektech nějakým způsobem jako může využít přesně na vzdělávání žen nebo vůbec na nějakou aktivní činnost žen v rámci toho veřejného prostoru, sdružování nebo čehokoliv jiného. Pak jsou tady nějaké zdravotní a ekonomické benefity. A poslední, to je také z práce Hanky, je, když jsme porovnávali zavedení vlastně solární a bioplynové technologie v různých, tohleto jako v rozvojových zemích prostě napříč kontinenty, není to nějak specifikované, ale opět jsme se dívali vlastně, jaké byly ty hlavní benefity. A tady je to jako hezky vidět, solární energie, která je výrazná v těch ekonomických benefitech a vlastně zlepšila vzdělání. A bioplyn, který jednoznačně tady ukazuje úsporu času, zdraví a ty ekonomické benefity nebo jiné jsou prostě nižší. Jenom chci tím demonstrovat, že se dá pracovat, pokud třeba ten projekt nemá nebo vůbec jako organizace nemá na to udělat si vlastní genderovou analýzu, tak lze pracovat se sekundárními zdroji. Na spoustu zemí existují genderové analýzy. To se týkají třeba livelihood nebo jako živobytí nebo jiných sfér. A poslední, jsem ráda, že tady máme Člověka v tísni, takže přihřeju polívčičku jim. Člověk v tísni, teda za podpory také vlastně České rozvojové agentury, tak dal dohromady web a kdo ho nezná, rozhodně doporučuji využít, když se píše projekt nebo vůbec, když se jako uvažuje nějaké intervenci. Dal dohromady vlastně indikátory, jak pro humanitární, tak rozvojové projekty. A on se mi to sem nevyšlo, ale je tam samozřejmě i vlastně gender equality. A když si to rozkliknete a je tam několik indikátorů, které nám, vám, prostě všem, co dělají rozvojovku, může pomoct v tom zamyslet se nad tím, jaké dopady chceme, jaký dopady chceme docílit a jak je budeme měřit, případně reportovat. Jako je to fakt super nástroj, takže doporučuji. A velmi vám děkuji.